Prosím. Ona tě Áňa tlačí totiž, já tlačí. Ani, a mě nešla. Už je ne před sebou. A jo, nešla. Mě nohy na pedálech. No dej si tam rychlost, ať víš, kolik jdeš. Jo. Nesmíš se dotknout Kari matky! Kari matky se nesmíš dotknout! No nebo, však Áňa se nesmí, ne? No ty taky ne! A tady do toho! Pápky! Mě neposlouchal! Tady se musíme trefit. Zase zpátky, no. To jsou dvě minuty, co jde? Ne, ještě ani minuta. Cože? Takže jdem zpátky. No. No abys neměl trestnej. Za co? Teď Anička se nedotkne. No ty taky nesmíš. Já to se neříkalo. Žiri říká. Jak žiri říká? Do zádu šlapej. Do zádu šlapej. Do zádu šlapej. Do zádu šlapej. Do zádu. Ona nemůže šlapat do zádu, to na brzdy. Do brzdy.